Znovu vás vítám, dobrý den a pouštím prezentaci. Budeme se věnovat jednak detailům, co je nového v rámcových vzdělávacích programech pro střední odborné vzdělávání. Dále se budeme věnovat i tomu, jak na tu problematiku můžete, jak k ní můžete přistoupit ve škole a současně dostanete i informaci, co je nyní k dispozici pro vás a pro vaše školy, a co se chystá. To nepochybně všichni víte a je to i důvod, proč tady všichni jste, je, že 1. září vešly v platnost upravené rámcové vzdělávací programy pro střední odborné vzdělávání. Co je pro vás důležité je, že v září v roce 2025 byste všichni měli zahájit výuku podle těchto upravených rámcových vzdělávacích programů. Máte tedy necelé 2 roky na to se připravit. Takže dnes projdeme společně těmi změnami a dostanete prostor se ptát. Začneme kontextem, abyste věděli, že to není jenom téma, které se týká středních odborných škol, že se to týká celého vzdělávání od základky po střední školy. Pravděpodobně jste zachytili, že v roce 2020 se upravily nejenom tedy odborné části vašich vzdělávacích programů rámcových, ale i ta část všeobecná v digitální oblasti pro obor informační technologie, pro 18-kové obory a bylo vyhlášeno pokusné ověřování pro střední odborné školy, kde se tady ta část digitální ověřovala. V roce 2021 vyšly takto upravené rámcové vzdělávací programy pro základní vzdělávání a gymnaziální vzdělávání a letos tedy i na základě toho pokusného ověřování z roku 2020 byly upraveny rámcové vzdělávací programy pro odborné vzdělávání, tedy nyní už v rámcových vzdělávacích programech je návaznost od základky po střední školy a celé dohromady to už hraje a sedí. Co se stalo na základních školách a v gymnaziálním vzdělávání? Tam byla malinko jiná situace, než je ve vašem případě. Přibyla do těchto rámcových programů digitálně, přibyly digitální kompetence a původní vzdělávací oblast ICT nebo ICT a informatika na gymnáziích se proměnila v informatiku. A ten původní obsah, a budeme si to ukazovat, vlastně se rozprostřel do digitálních kompetencí a do výuky napříč jednotlivými předměty. Jak nabíhá výuka? Od letošního září povinně se už vyučuje podle těch upravených školních programů na 1. stupni základních škol. Od příštího školního roku totéž proběhne na 2. stupni základních škol a v roce 2025 se připojí gymnázia a střední odborné školy. Ten rok 2025 platí pro gymnázia i víceletá, ať už jsou to 8letá nebo 6letá gymnázia, přestože na tom nižším stupni vyučují podle rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, tak mají ten termín, kdy už musí nastoupit s novou výukou shodně pro jak vyšší, tak nižší stupeň v tom roce 2025. Na všech stupních se v tom deadlineu v tom roce 2023, 2024, 2025 začíná ve všech ročnících najednou. Pokud se začne dřív, tak ten náběh může být postupný, byť tam není čas postupně projít všemi ročníky, ale není potřeba vždycky začínat ve všech ročnících najednou, ale v tom deadlineu je potřeba už, aby ve všech ročnících se ten nový vzdělávací obsah objevil. Co platí pro všechny ty stupně, tak jakou jsme udělali my zkušenost, je potřeba se seznámit s obsahem nové informatiky, protože ty původní představy se proměnily, budeme se tomu za chvilku věnovat. Co je náročné na digitálních kompetencích nyní je právě ta potřeba se domluvit v rámci celého učitelského sboru a všech předmětů
kdo se čím bude zabývat, kdo se čeho ujme, kdo co všechno bude rozvíjet a jak to na sebe navazuje. A není to vždycky úplně jednoduché. A samozřejmě s tím i souvisí, jaké vybavení si škola pořídí. Máme poměrně dost zkušeností s tím, jak postupovaly základní školy, proto ta poslední poznámka mít vybavení, o kterém ne každý ředitel uvažoval, to proto, že se velmi často ředitelé věnovali například informatice a to, jak vybavit tu výuku nové informatiky. A teprve později se vlastně ve škole si uvědomili, že k rozvoji digitálních kompetencí budou potřebovat trochu jiné vybavení než třeba jednu nebo dvě počítačové učebny a zpětně tedy tuhle situaci řeší. Teď tedy, co se konkrétně ve vašich rámcových vzdělávacích programech mění? Co je obsahem informatického vzdělávání? Skutečně je to náhled nebo průprava, která se víc blíží tomu mateřskému oboru informatika. Jsou tam čtyři tematické okruhy. Ní se věnuje datům, informacím a modelování, druhé tvorbě, testování, provozu softwaru, třetí informačním systémům a čtvrté digitálním technologiím. Pro vás to znamená, změny jsou v časové dotaci, ale většinou ten zásah není do té časové dotace tak dramatický. U maturitních oborů došlo k narovnání toho, že pro všechny maturitní obory platí čtyřtýdenní vyučovací povinnost, tedy, ne teda, pardon, čtyřtýdenní, 4 hodiny. Některé obory měly 6, některé i více. Ty hodiny, které z těch například obchodní akademie měly 6 hodin, tak ty jejich 2 hodiny přešly do disponibilní dotace a je na volbě školy tuto časovou dotaci čemu věnuje. Naše doporučení samozřejmě je věnovat to těm předmětům, které se budou věnovat rozvoji digitálních kompetencí, aby na to byl prostor, ale nijak nejste v tom omezení. Učňovské obory mají 3 vyučovací hodiny týdně, Ečka, Ječka, 2 hodiny týdně a změna došlo u nástaveb, kde vzdělávání v informačních a komunikačních technologiích byla volitelná záležitost, zda se do toho školního vzdělávacího programu zařadí jako povinný předmět nebo ne. Nyní už ta povinnost zařadit informatické vzdělávání v té změněné podobě tam je. Tedy pokud budete upravovat i vzdělávací programy pro nástavby, tak je potřeba informatické vzdělávání v té časové dotaci jedna hodina tam zařadit. Informatika, tedy, jak už jsem řekla, má ty 4 tematické okruhy a minimálně se věnuje rozvoj, respektive věnuje se samozřejmě rozvoj digitálních kompetencí jako jakýkoliv jiný předmět, ale už to není těžiště jejího obsahu. Těžiště jejího obsahu je víc o informatických tématech, jako jsou data nebo informace, jako je automatizace programování. Není to tolik o ovládání aplikací třeba kancelářského balíku. Je větší důraz na porozumění tomu, jak digitální technologie fungují. A samozřejmě bezpečnost tam je, ale více opírá o tu znalost těch technických principů a už tam není tolik bezpečnost na úrovni třeba osobního bezpečí nebo komunikace na internetu a podobně. Přesto tomu všemu informatika dává základy, ale je to trochu jiný pohled na to, co ty základy jsou. Ten důvod, předpokládám, že většina z vás nahlíží, je to proměna toho, jaké jsou požadavky pro vás asi i důležité na trhu práce a na tom, co vaše absolventy v jejich životě čeká. To porozumění informatice neznamená, že informatika vychovává budoucí ajťáky, ale vychovává lidi, kteří
těm informatickým principům budou lépe rozumět, tak aby mohli s technologiemi zacházet nebo případně se na nějaká povolání, o kterých dnes jenom ne, o kterých nevíme nebo tušíme, že by, jaká by mohla být, tak jim tady ta znalost pomůže se na ně připravit, případně rekvalifikovat. Vy jste ve svých rámcových vzdělávacích programech klíčovou kompetenci, která se informačními a komunikačními technologiemi a prací s informacemi zabývala, už měli. Tedy digitální kompetence pro vás nejsou nic nového a došlo pouze k aktualizaci toho znění tak, aby se postihly změny v digitálním prostředí a v požadavcích na kompetence žáků nebo absolventů středních škol, přičemž tady vidíte ty dvě odrážky. Ty se v podstatě nezměnily, změnilo se to, co je za nimi, co všechno pod ně patří. Teď nebudeme číst celou tu kompetenci, samozřejmě tu jsem sem dala jenom pro demonstraci příkladu. Často dostáváme otázky, a dostávali jsme je i na základkách a na gymnáziích. Kde tedy teď je to původní ICT? No, klíčový, kdyby to už to běží a v podstatě To no, původní když je vlastně součástí klíčových kompetencí digitálních. Tady jsem ho zvýraznila. Stále je tam aplikační software, stále je tam nějaké zacházení s informacemi a jejich vyhledávání, tvorba jakéhokoliv obsahu, ať už jde o textové dokumenty, videa a podobně. Stále je tam bezpečnost, o tom už jsem mluvila. Proč ale je větší důraz na to, že je potřeba vnímat digitální kompetence té rodině klíčových kompetencí? Je to, že v rámci jednoho předmětu s nějakou poměrně omezenou časovou dotací se velmi obtížně dosahuje už těch potřebných dovedností, které by žáci měli mít. To je tady to druhé zvýraznění. To, aby žák volil nástroje podle potřeb, podle kontextu, to, aby volil postupy a strategie k různé práci, to už se velmi obtížně právě v omezené časové dotaci a vlastně i v omezených kontextech jednoho předmětu těžko dosahuje. Tedy proto je velký důraz na to, aby se používání digitálních technologií a způsobu, jakým se s nimi pracuje, věnovaly i jiné předměty než jenom předmět ICT, případně informatika. Předpokládám, že střední odborné školy tenhle náhled mají právě přes ty požadavky zaměstnavatelů a trhu práce a že dobře víte, možná lépe než kdokoliv jiný, že technologie se velmi často mění, že je potřeba určitě aktuální technologie nějakým způsobem ovládat, ale současně být velmi dobře připraven na to, že v nejbližších letech se s největší pravděpodobností ta technologie promění a bude potřeba s ní se učit zase nové věci, nové postupy. A ten důraz právě v tomhle směruje na tu připravenost na změnu. I proto je informatické vzdělávání důležité, protože tam staví ty základní koncepty, na kterých potom ty změny mohou stavět. Výhodou, nevím, jestli i vy to tak nahlížíte, ale středního odborného vzdělávání je, že má i průřezové téma, kde je nějakým způsobem popsáno, kde a jak všude ty digitální technologie je možné použít nebo respektive digitální kompetence rozvíjet. V té změně, v té aktualizaci toho průřezového tématu jsme v nějakých částech ukázali ve velké stručnosti, jak je možné nebo kde je potřeba vidět ty vazby na změny v digitálním prostředí nebo vůbec ve světě kolem nás a jak se to týká jednotlivých předmětů nebo vzdělávacích oblastí. Tak tady bych ráda upozornila na to, že i tady může být určitý jemný návod na to, kudy se do rozvoje
kompetencí digitálních pustit. To je ten princip, který jak klíčové kompetence, tak průřezové téma vám říká v každém předmětu nebo v každé vzdělávací oblasti. Ona ve své podstatě je nějakým způsobem ovlivněna vývojem technologií. V odborných předmětech myslím, že jste na tom lépe než já, abyste dokázali ty změny podrobně popsat. V těch všeobecně vzdělávacích předmětech i v nich, těch vlastně obsazích se technologie vyskytují ne tak, že rámcový vzdělávací program je tam cpe, když to takhle mám říct, ale když o tom přemýšlíme, tak reaguje vlastně tenhle koncept na to, co se děje ve světě kolem nás, ať už jde o způsoby možnosti komunikace a rozvoj těchto kompetencí v jazykovém vzdělávání, nebo použít nějakých nástrojů, řekněme třeba pro badatelské aktivity a zpracování dat v přírodovědném vzdělávání, nebo otázky bezpečí, ale i třeba psychické pohody v souvislosti s používáním technologií ve vzdělávání pro zdraví. Jsou jenom takové náznaky a dál se dostaneme i k tomu, kde je možné třeba čerpat další informace. Tady ten obrázek právě naznačil to, že rozprostření rozvoje digitálních kompetencí a toho, kde a jak, který předmět a jaký učitel s jak starými žáky bude se věnovat i používání technologií a rozvoji digitálních kompetencí žáků, je potřeba se ve škole dobře domluvit, tak aby to bylo užitečné a aby žádný žák vlastně něco důležitého neminul jenom proto, že nějaký konkrétní učitel se těm rozvoji digitálních kompetencí nebude věnovat. Souvisí to i s vybavením, ale to byl vždycky problém být vybavený, ale v současnosti, když se poskytuje dotace z Národního plánu obnovy, ta situace není tísnivá, je příznivější než kdykoliv předtím a i proto je vůbec tyhle změny ve škole alespoň v nějakém základu realizovat. Jenom je potřeba o tom přemýšlet a vlastně myslet na to při vybavování školy. Teď je právě ten čas, kdy k té první těm základním informacím možná jsem někde něco přeskočila, někde se prošla rychle, tak jestli máte otázky, tak prosím, než se budeme věnovat těm věcem dál, tak máte prostor se tady na tuhle úvodní část, co je obsahem, případně proč ptát. Jestli dovolíte, teda věnovala bych se víc, a to není, to je častý dotaz, a to je to ve všech ročnících najednou. To je zahájit výuku ve všech ročnících. To neříká, že máte mít informatické vzdělávání ve všech ročnících. To říká jenom tam, do kterých tam vy na vás, do kterých ročníků informatické vzdělávání zařadíte. Ve chvíli, kdy v nějakém ročníku to máte, a může to být klidně v prvních dvou, tak v těchto ročnících je povinnost zahájit tu výuku najednou, v tom deadlineu. Ano? Pokud byste měli, takže dám příklad, pokud byste měli, zpracovali si letos už školní vzdělávací program a chtěli zahájit od příštího školního roku a měli informatické vzdělávání v prvním a ve druhém ročníku, tak vám to dává možnost, že příští rok zahájíte podle toho nového školního vzdělávacího programu výuku jenom v tom prvním ročníku. A pak půjdete dál, protože v roce 25, když už je povinnost zahájit revidovanou výuku ve všech ročnících, tak už informatické vzdělávání budete mít i ve druhém ročníku a tu podmínku splňujete. Pokud byste ji měli ve čtyřech ročnících, tak vám to stejně dává možnost zahájit výuku jenom v prvním ročníku, ale v roce 25
už musíte nastoupit ve všech čtyřech. Takže jak si to rozdělíte, nebo jak s tím začnete, je na vás. Neříká vám to ten rok 24, jak začít. Neříká vám to, že musíte mít informatické vzdělávání ve všech ročnících. Říká vám to pouze to, že v roce 20, pokud budete zahajovat výuku v roce 25, případně pokračovat v tom roce 25, zahájili jste v roce 24, tak v roce 25 se v nějaké formě už musíte věnovat těm novým obsahům. Je jasné, že se nebudete jim věnovat naplno, když žáci ještě neprošli tím kurzem, řekněme, nebo tou výukou kompletní, tedy se budete věnovat tomu té části, u které usoudíte, že žáci zvládnou v tom čase, který budou mít. A ještě se tomu budou věnovat potom, je tam kousek k náběhu. Jestli budou dotace, věru nedokážu říct. Tohleto, já doufám, že ano, protože snaha, která k nám jde z Evropy a z Evropské komise, je pokračovat v dotacích Národního plánu obnovy, což předpokládám, že se bude týkat i vzdělávání, ale jistotu v tom nemáme. Tak to zatím jsou tyhle. Jestli někdo ještě se chce na něco zeptat, já potom budu pokračovat a když tak se ten tématům budeme věnovat potom v další části, kde budete mít příležitost se zeptat. Tady je ten náběh, o kterém jsem mluvila. Říkala jsem, že ještě se mu budu věnovat, protože ono je to, pro vás to bude obtížné podobně jako pro gymnázia dvojnásobně, protože jedna věc je, že budete začínat právě v těch všech ročnících. Pokud to budete mít ve čtyřech ročnících, tak i v tom čtvrťáku musíte nějakým způsobem začít, přestože tady žáci toho čtvrtého ročníku tou novou informatikou například v těch prvních třech ročnících neprošli. Ale ten druhý problém bude, že k vám budou chodit žáci s různým náběhem ze základních škol. A tedy, i když vy byste si náběh udělali tak, jak jsem to před chvilkou popisovala, první dva ročníky, v roce 24 prvák, v roce 25 druhák, tak stejně ze základních škol ta situace pro vás bude obtížná víc, než jste možná zvyklí z jiných předmětů, protože se potkáváme samozřejmě s informacemi a stížnostmi, že rozdíly mezi žáky jsou velké, tak tady v tom informatickém vzdělávání budou ještě větší, protože přijdou k vám žáci ze škol, které začaly v roce 21, ze škol, které začnou v roce 24, mezi nimi nepochybně bude rozdíl. Takže tohle pro vás je určitě komplikace. Na druhou stranu, všichni, včetně školní inspekce, České školní inspekce ví, tuhle situaci si uvědomují a ví, že ten náběh bude postupný a cílem není udělat formální úpravy, ale opravdu se ve škole věnovat tomu, aby postupně žáci dostávali to vzdělávání, o kterém se v tom rámcovém vzdělávacím programu mluví. Nikdo nečeká, že v roce 25 to bude všechno úplně perfektní. Ví se, že není jednoduché vybavit školu, ví se, že není jednoduché vzdělat učitele, možná první krok přesvědčit některé učitele, že aby se technologiím věnovali a že to bude náročné i na nějaké domlouvání ve škole. Tak ten krok, a souvisí to i s tím termínem v roce 25, který je pro vás velmi krátký, šlo jenom o to, aby už vůbec se i v těch školách, které doteď se té problematice tolik nevěnovaly, aby se na to upřela pozornost a postupně se přecházelo víc na nějaké řízené používání digitálních technologií a věnovala se pozornost tomu, jak s tím žáci pracují a
učili se té práci s technologiemi. Tady, jestli ještě k tomu náběhu má někdo otázku, tak prosím mluvte, já nebudu si dávat dolů sdílení, ale nevidím teď, jestli se někdo hlásí. Ani nehlásí, ani není nic v chatu. Dobře, tak uvidíme možná později. To, co tady ty zkušenosti, které máme a jak s tím naložit ve škole při úpravách školního vzdělávacího programu, víme hodně právě z té zkušenosti ze základních škol a pro vás, zejména ty, co jste se nějak víc věnovali třeba řízení změny, tak v tom nebude nic nového. Přesto to může sloužit jako určitý checklist pro to, jak postupovat při realizaci těch změn. Někdy a před webinářem jsem o tom mluvila s kolegyní Evou Fanfulovou, se zdá, že to, že je potřeba ke změnám motivovat a zejména mluvit o nich, vysvětlovat, přesvědčovat, že všichni ví, ale ta předchozí naše zkušenost ukazuje, že to vždycky tak není. Často se možná i z časových důvodů přistoupí k tomu, že tu změnu realizuje někdo, kdo je pověřen s úpravami školního vzdělávacího programu a je to třeba skupina malá 2, 3 lidí, ale ona potom ta implementace, aby se to promítlo do výuky, je mnohem, mnohem těžší, někdy téměř nemožná, proto je skutečně dobré, byť první vlna možná bude nepříliš přátelská od některých učitelů, věnovat se vysvětlování těch změn a tomu, co to pro školu bude znamenat a proč vůbec ty změny jsou důležité. Víme to často i od učitelů, hodně od učitelů informatiky nebo ICT, kteří na některých školách byli poměrně osamocení a viděli ty potřeby, viděli ty možnosti, ale řada jejich kolegů s tím nebyla ještě smířená a není možné to nechat jenom na jednom člověku. Ono to potom nebude mít dopady na ty žáky, které jsou zamýšlené. Další taková věc, která se ukazuje jako důležitá, přestože vypadá jako samozřejmost, je opravdu si přečíst, o čem ty změny v rámcových vzdělávacích programech jsou. Vy jste je dostali do datové schránky a už nyní víme, že někteří ředitelé si nevšimli těch příloh, tedy požadovali, kde tedy ty rámcové vzdělávací programy jsou, když už tedy se má ta změna odehrát. Do datové schránky jste dostali přílohy, kterou se ty rámcové vzdělávací programy mění, teda opatření, kterým se mění rámcové vzdělávací programy a k tomu přílohy, kde ty všechny změny jsou vyznačené. Je tam i ten starý obsah, viditelně přeškrtnutý, a ten nový obsah. To, abyste měli celý rámcový vzdělávací program pohromadě, se teď připravuje a v průběhu předpokládám příštích týdnů bude i k dispozici tak, abyste nemuseli různě přeskakovat a listovat, ale ty změny už k dispozici máte. Nejenom tedy ve svých datových schránkách, ale i na stránkách ministerstva a ten odkaz je v prezentaci. Prezentaci dostanete k dispozici. Je dobré také v určitou chvíli si udělat vlastně přehled o tom, jak na tom ve škole jsme. Tedy kde je jaká technika, kdo ji používá, co kdo ve svých předmětech už z těch digitálních technologií nebo kompetencí dělá, co z toho máte ve školním vzdělávacím programu a přehled o tom, jak na tom vaši učitelé opravdu jsou. Také je dobré si v určitou chvíli uvědomit, jak se k technologiím stavíte. Nevím, jak na středních školách, na základních školách je to hodně otázka toho, jak se s technologiemi pracuje, jaký je přístup k nim. Někdy škola musí měnit celkově přístup, protože doteď třeba s technologiemi nikdo u nich nepracoval a postoj byl takový jako odmítavý, technologie škodí, ale ono to není tak černobílé.
škola je tu od toho, aby žáky učila s technologiemi zacházet tak, aby neškodili ani jim, ani nikomu jinému, a tedy se jimi zabývat musí. Existují k tomu docela šikovné nástroje. Dva základní jsme vybrali tady do toho webináře. První je profil Učitel 21, je k dispozici na metodickém portálu rvp.cz a je to nástroj, který je to aplikace vlastně, která pomáhá projít rámec digitálních kompetencí pedagogů. To je mezinárodní rámec, podobný společnému rámci jazyků, referenčnímu rámci pro jazyky, kde je popsáno, myslím, 22 kompetencí učitele pro práci s technologiemi. A jsou tyto kompetence popsané na 6 úrovních, podobně jako je to ten referenční rámec pro jazyky od úrovně A1 do C2. A pomáhá to si udělat přehled jednotlivému učiteli, jak na tom je, případně ty první dojmy z pravidla bývají takové jako aha, to mě ani nenapadlo, co všechno do těch kompetencí patří, a pomáhá to potom třeba při plánování rozvoje kompetencí digitálních a podobně. Další nástroj se týká celé školy. Je to nástroj, to selfie pro školy k posouzení úrovně integrace technologií do života školy. Když to zjednoduším, je možné do toho zapojit různé skupiny ve škole, samozřejmě učitelé, vedení školy, ale pokud budete chtít, tak i studenty, a dávám to v nějakých oblastech, které, myslím, Evropská komise říká jako digitálně kompetentní organizace, tak posoudit, jak na tom vaše škola je, a podobně jako u toho profilu učitele, si na základě toho potom udělat nějaký plán. Ještě možná jeden poznatek. U vývoje těchto nástrojů jsem byla a vím, že při ověřování těch nástrojů, zejména té integrace zapojení technologií do života školy, se opakovaně ukazuje, že různé skupiny mají jiný náhled na úroveň, na kvalitu toho zapojení technologií. I proto doporučuji zapojit co nejpestřejší skupiny do toho, tedy například i studenty. On se ukazuje i rozdíl ve vnímání ředitele nebo vedení školy a učitelů. A je dobré tyhle věci mít zmapované a uvědomovat si je právě při tom, když se bude tvořit plán. Plán, s tím, že ředitele školy není potřeba informovat o tom, co to znamená plánovat. Pro vás to bude znamenat samozřejmě tím někoho pověřit, což už řada z vás, jak vím, udělala. Dobře si říct, co a jak a kdy bude potřeba dělat, a už jsme narazili na otázku financí, která není nikdy jednoduchá určitě. To ale bude i otázka personální, o tom se možná ještě budeme bavit. Právě proto plánování, už jsem o tom mluvila, je dobré mít ten audit, tu analýzu těch podmínek, nějaký přehled o tom, jak na tom jsme, protože, a to je takový poznatek, ono, ten plán je potřeba dělat v těch třech souvislostech, které tady vidíte. ŠVP samozřejmě musí odpovídat rámcovému vzdělávacímu programu, ale současně je také dobré si dávat nějaké cíle rozumné vzhledem k tomu, kam, kde je zóna nejbližšího vývoje kompetencí učitelů a i digitální infrastruktury, tak, aby tyhle všechny tři oblasti ve škole byly v nějakém souladu a bylo možné potom ŠVP realizovat ve výuce. O komunikaci už jsem mluvila, ta část, kdy tedy máte plán a řešíte tedy
či jeho realizaci. Tak tady k tomu je pár poznámek zase, co jsou takové osvědčené postupy z pravidla, zejména tedy na základních školách. Omlouvám se, že se s ním, k ním stále vracím, ale je to proto, že máme tu dvouletou zkušenost už ze škol, kdy jsme nějakým způsobem byli v kontaktu s někým z většiny základních škol, tak ty informace k nám docházejí. Posíláme taky každý rok nějaký dotazník, kde se na některé věci ptáme, tak abychom tu podporu mohli lépe adresovat. Komunikace je poměrně důležitá. Ještě se dostanu k úloze vedení školy, které je klíčové, ale jde i o komunikaci s žáky a s rodiči a nějaké zajištění na i vlastně se zřizovatelem. Tak to jenom už jsem zmiňovala, že bez nějakého mluvení mezi sebou se změny realizují velmi obtížně. Tady je krátká zastávka u bezpečnosti, protože jedna věc je předmět informatické vzdělávání, druhá věc je třeba předmět výchova ke zdraví, kde se bezpečností budou zabývat učitelé se žáky. Druhá věc je zajištění školní infrastruktury. A třetí věc je chování uživatelů, kdy k té bezpečnosti by se nemělo směřovat jenom těch jednotlivých, třeba v informatickém vzdělávání, ale vlastně by se tak měli chovat všichni učitelé, protože když v informatickém vzdělávání se někdo baví o nějakých, o tom, co je to bezpečné heslo například a podobně, tak pak není možné, aby v jiných předmětech něco takového, no, není možné, ono se to nejspíš stává, ale bylo by dobré, aby se to nestávalo. Se ty ta pravidla a tady ta to, co se žákům vykládá jako bezpečnostní opatření, aby se dodržovalo. Proto zmiňuji bezpečnost, protože tou proměnou, rozvojem digitálních kompetencí, informatickým vzděláváním se trošku mění situace ve škole. Technologie se dostávají na víc míst a do více předmětů a víc učitelů bude právě v tomhle kontextu v pozici, kdy jsou příkladem chování uživatelů pro žáky a současně tak jako těmi, kdo žáky k tomu správnému chování uživatelů vedou. Tak to je taková věc, kterou ne vždycky si od začátku ve škole ten, kdo má revize na starosti, uvědomí, proto tenhle bod tady máme zařazený. Na středních školách, myslím, to není tak velký problém, na základních, ale školách ano a je to, ale přesto tady zdůrazňuju, s nárůstem techniky je potřeba se opravdu věnovat profesionální správě digitální infrastruktury. Jenom taková jako připomenutí toho ve chvíli, kdy se příliš dlouho čeká na to, až se napraví nějaký problém technický, tak ty učitele, kteří se pustí do těch prvních větších pokusů s technologiemi ve třídě, tak to může motivovat zase zpátky do negace, odrazovat od toho technologie používat, tedy je daleko větší důraz na to, aby technika ve škole fungovala, případně aby ty problémy byly řešeny co nejrychleji. Co s šablonami takový problém nebyl, nyní ale možná trochu problém bude. Osvědčily se šablony kdysi na technika ve výuce, kdy škola dostala dotaci, aby na to, aby s učiteli, kteří s technologiemi ve svých hodinách začínají, tam byl někdo, kdo se bude věnovat tomu, když někde něco žákům nefunguje. A nefunguje, to může být jenom, že se dostanou do jiného prostředí a učitel, který s tím není tak jako úplně kompletně seznámený, by se věnoval objevování těchto věcí, tak tam má pomoc někoho, kdo mu s tím pomůže. To samozřejmě v běžné vaší praxi nyní není možné, ale je dobré o těch věcech přemýšlet té souvislosti
s ICT metodikem například, nebo nějaké spolupráci jednotlivých učitelů. Tady ale je na místě říct, že bez toho, že by vedení školy nějakým způsobem skutečně učitele vedlo k tomu, že ta změna je důležitá, se ta změna velmi obtížně prosazuje. Tohle máme zkušenost z toho, jak si se bavíme s učiteli, nyní už i teda s učiteli středních odborných škol. Tam, kde to není tak nastaveno, že je to zájem vedení školy, tak tam to téměř není možné realizovat, protože je pak ti učitelé, kteří by s technologiemi rádi pracovali, mají tu pozici velmi, velmi obtížnou vzhledem k jejich kolegům. A co určitě se osvědčuje, je, když nakonec se ve škole podaří, že se udělají nějaké skupiny, které si navzájem pomáhají. Ať už je to v nějakém sdělování těch inspirací nebo nových poznatků, předávání informací nebo poznatků z různých školení a podobně, nebo i společných reflexí výuky nebo návštěv v hodinách a podobně, kde společně se s těmi technologiemi ve výuce učitelé seznamují. Co je hodně klíčová pozice, je právě ICT metodik ve škole, který by ve škole neměl být od správy digitální infrastruktury, ale právě od toho, aby kolegům pomáhal s technologiemi ve výuce. Cílem toho všeho samozřejmě není používat technologie ve výuce, ale naučit žáky s nimi pracovat. A to používání technologií ve výuce je samozřejmě cesta, kudy se k tomu dostat. A tedy, jestli vaše postupy, to, co se ve vaší škole děje, je cesta správným směrem, se dá vysledovat právě na tom, jak jsou na tom žáci. A tedy přemýšlet o tom, jak které postupy, strategie využití technologií jsou úspěšné právě při rozvoji digitálních kompetencí, anebo i těch informatických. To, co se ve výuce děje, jakou to má, jaký to má efekt nebo efektivitu. Myslím, že to je poslední bod právě u té realizace. Je organizace, kde podobně jako fungující technika je potřeba mít i fungující organizaci toho, jak si technologie půjčovat, kdo se o ně stará, tak aby učitel, který s nimi chce pracovat, je měl nějakou dostupné nějakým fungujícím a relativně snadným způsobem a nestávalo se, že přijde nějaké hromadě nenabitých tabletů nebo něco podobného. Tady ta organizace u toho je extrémně důležitá právě proto, aby neodrazovala ty, kteří nejsou ještě přesvědčení a rádi by teda, nebo alespoň zkoušejí se zapojit do toho. No a to, tím jsem se dostala i tou reflexí výuky k dalšímu bodu, to znamená, vyhodnocujte, jak vám to jde. Ne vždycky se škola pustí úplně ideálním směrem, to ale je, řekněme, tím se počítá, to jsou běžné situace, řada škol už teď třeba publikuje svoje slepé cesty a je dobré se vždycky ohlédnout a přemýšlet o tom, jestli něco není potřeba změnit. A tady znova připomínám právě ty nástroje pro tu analýzu nebo pro ten audit podmínek ve škole. Připravujeme a za chvilinku se k tomu dostanu podporu pro školy, ať už nějaké inspirace na webu nebo vzdělávání. Mluvila jsem o tom už při komunikaci nebo reflexi výuky. Ideální situace je, když si učitelé ve škole pomůžou, komunikují spolu. A vím, že ve velkých školách, jako často máte vy, to není vždycky úplně jednoduché, tak aby se spolu třeba domlouvali učitelé odborných a všeobecně vzdělávacích předmětů, případně učitelé praktické výuky a teoretické výuky. Takže ano, není to vždycky jednoduché, ale pomáhá to potom
obrušovat hrany a předchází to často nějakým frustracím, když na ty věci je každý sám. Další část máme za sebou a zase prostor pro dotazy, pro to, je příležitost se znova povídat o tom, co se v té škole může stát, nemůže, jaké jsou tam potíže. Tak v chatu máme dotaz, jestli budou vzorové ŠVP, jako tomu bylo u základních škol. A ještě doplněk od jednoho účastníka, že srovnává vzorová ŠVP pro gymnázia a má pocit, že se může to využít k takovému odrazu. Předpokládám, že má na mysli M-kové obory. A Jo, určitě. Tady, tyž, ano. Nejsem si jistá, jestli úplně vzorové ŠVP pro každý obor. To zcela jistě nebude, protože digitální kompetence je dobré mít zohledněné i v odborných předmětech a těch rámcových vzdělávacích programů je opravdu hodně. A to si myslím na rovinu asi nezvládneme. Ale pro informatické vzdělávání, jak maturitních, tak učňovských, tak v těch učňovských ječkových oborech, tu pomoc připravujeme aktuálně. Mají na starosti tady Eva Famfulová. Teď o víkendu měla například s učiteli ze středních odborných škol výjezd, kde tyhle a podobné věci dávali dohromady. Nemůžu říct, že v listopadu bude hotovo a budete to mít k dispozici. To není úplně jednoduché vlastně s vašimi učiteli spolupracovat a dát to okamžitě dohromady. Mají povinnosti u vás ve škole, byť myslím, že Eva shromáždila okolo sebe dobrý tým a nadšených lidí, kteří teda těm věcem rozumí a připravují to, ale myslíme na to. A děkuju tady za tu poznámku. Pro tu první orientaci vám určitě poslouží i ty základkovské, i ty gymnaziální, byť to není něco, co byste mohli tak, jako třeba to dělali základky některé, převzít slovo od slova. Ale jakým způsobem k tomu přistoupit, jak si to rozprostřít, vám určitě pomůže. A upřela bych pozornost vaše i teda na ty osnovy informatiky pro základní školy v tom smyslu. Mluvila jsem o tom v tom náběhu. Vám se tyhle věci hodí, protože k vám budou chodit žáci třeba s malou průpravou z těch základek. Takže to, co je cílem na základce třeba, vy budete moct v tom náběhovém období se tím inspirovat a vlastně pracovat s tím i třeba v těch prvních ročnících u vás ve škole. Takže děkuji za tu poznámku. V InSpisu by to mělo být, ale nemám informaci, kdy a jak, ale můžeme ten dotaz položit a vám potom tu informaci poslat, abyste nemuseli každý týden kontrolovat, jak na tom je InSpis. Už jste si nepochybně všimli, že Národní pedagogický institut vám začal posílat newsletter. Měli jste tam upozornění na kulatý stůl s panem ředitelem odboru pro střední vzdělávání z ministerstva školství s panem ředitelem Banertem, tak v tom budeme pokračovat a ta upozornění a novinky na věci, které by vás mohly zajímat, vám budeme posílat a tady ta informace o InSpisu by mohla být jedna z nich. Já teď tu informaci nemám, jak na tom InSpis je. Tak. Tady nejsou jednotlivé obory příliš specifické na to použít jednotné RVP. No to jsou všeobecně vzdělávací předměty. Ta změna se týká, teď si nejsem jistá, tak když tak, pane Berane, to upřesněte, ta změna se týká té všeobecně vzdělávací části. Ano, toho informatického vzdělávání, ale je tam digitální kompetence, klíčové kompetence nejsou jenom pro všeobecně vzdělávací předměty, i pro tu odbornou část, tam je to specifické, ale zase jsou obecně formulované, tak aby to překlenulo vlastně celé střední vzdělávání nebo vzdělávání na střední odborné škole. A je potom na těch jednotlivých oborech, aby to specifikovali třeba v odborných předmětech. Ale informatické vzdělávání se týká všeobecné části a tudíž
je stejné v těch základních výstupech a učivu pro různé typy škol, jenom se liší v té úrovni, jestli je to maturitní obor nebo ne a podobně. To dopracování, třeba byly dotazy, jestli je možné například programování řešit na CNC strojích, to už je na škole. Ta odpověď byla v zásadě ano, pokud to neznamená, že žáky vezmeme dvakrát někam, kde takový stroj je a jenom si jako něco zkusí. Tam ty cíle jsou náročnější v tom vývoji softwaru. Tím nemyslím, že by měli vyvíjet náročný program, to v žádném případě, ale ne, spíš jenom si vyzkoušet celou tu práci, co chci řešit, proč to řeším, jak to vyřeším nějakou automatizací nebo nějakým programem. Ale v jakém prostředí to bude, je zcela na volbě školy a klidně je možnost to propojovat, pokud na to tam ta vaše odbornost k tomu má blízko s těmi odbornými předměty. Pokud nejste třeba technická škola a s ničím takovým nepracujete, tak pak je možné vzít čistě přes algoritmizaci a jak automatizace pomáhá komukoliv jinému. Jenom chci říct, že se to dá přizpůsobit, ale zase každý obor má svoje specifika a to už v rámcovém vzdělávacím programu není. Takže jsou tam nějaké základní výstupy, ale nevím, jestli to bylo. Tady jsou příklad praktická sestra obchodní akademie. Tady, kdybych měla, tak možná, že mi pomůžete vy, co jste z obchodních akademií nebo ze zdravotních škol. A jak někdo, kdo bude v těch svých pracech, tak jak já mám představu, že by mohly vypadat. Úplně první, co mě napadá, jsou informační systémy. Budou se lišit praktická sestra i s absolventem obchodní akademie budou pravděpodobně pracovat s jinými třeba databázemi nebo informačními systémy, ale ty informační systémy mají principy stále stejné. Jsou to nějaké tabulky, když to zjednoduším, které řeší nějaké procesy, jsou nějakým způsobem propojené, vstupují do toho uživatele na určité úrovni s různými právy, co si tam v tom informačním systému podnikat od nějaké administrace a velké zodpovědnosti za to, že ten systém drží pohromadě až po jenom získávání informací z toho systému. Ale ty principy jsou stejné. Jestli půjde o nějaký administrativní program, nevím, u nás na to i například pracujeme s Heliosem, nebo jestli půjde o databázi pacientů a informační systém u lékaře nebo v nemocnici, pořád je to informační systém a ty znaky jsou podobné. Stejně tak měla jsem telefonát z policejní akademie, tak i pro budoucí policisty je důležité umět pracovat s informačními systémy, protože data a informace jsou pro ně extrémně důležité zase trošku z jiného pohledu, ale pořád platí to též, aby i běžný uživatel trochu rozuměl tomu, jak to tam chodí a proč je důležité minimálně vkládat data nějakým určitým způsobem a podobně. Ty výstupy jsou takové, že žák navrhuje třeba nějaký program nebo nějaký systém propojených tabulek. Neříkáme informační systém, ale snažíme se tomu blížit. Ten důvod je ten, ne, že vyrábíme ze všech návrháře informačních systémů, ale ten, aby přes tu zkušenost žák došel k tomu porozumění, protože nestačí to jenom přeříkat, to asi vy dobře víte, ale je potřeba některé věci zažít a některé věci si uvědomit právě při té realizaci. Takže byť to jsou třeba nějaké jednodušší, nějak dramaticky složité věci. Tak, tu se objevil ještě dotaz na e-myšlení, jestli bude... I myšlení, ten úkol zahrnout střední odborné školy mělo. Myslím, že tam ty základy informatiky, které tam jsou možná trochu složitější rozhodně pro ty obory H a E. Jako inspirace mohou sloužit pro ten vývoj softwaru nebo algoritmizaci. Tam je Python, Microbit a Arduino, taky to nemusí sedět každému a je to součást tohoto možná, Evo, jestli i o tom jste mluvili a nějakým směrem
půjdete, tak to možná bych nechala na tobě. Já jsem, protože tam máme několik návrhů, ale chtěla jsem, abychom publikovali to, co bude, co z toho bude se opravdu realizovat. A takže bych poprosila o to, abyste ještě tak 2 týdny vydrželi, abychom zveřejnili to, co budeme konkrétně chystat. Jo, ale máme, hodně jsme o tom mluvili. Budou, ale jak přesně budou zaměřené, jak budou, jak, v jakých skupinách, formát. To nebude po jednotlivých rámcových programech, to není možné, ale diskutovalo se o tom, že to bude třeba po technických a netechnických oborech těch různých kategorií vzdělání a podobně, tak tohle všechno je v řešení. Možná vás k tomu i napadne, proč to řešíme až teď, ale to rozhodnutí padlo až v srpnu, že ta změna bude a v jaké bude podobě na ministerstvu školství, takže my jsme mohli se do toho pustit až potom, byť ta příprava byla i předtím a hodně čerpáme z toho, co už víme z těch základních škol. Takže to jenom k tomu. Tak možná teď se dostanu blíž k té podpoře, která se chystá, abyste měli základní přehled vůbec, jako co kde je a s čím už můžete začít nyní. A to je, jedna věc je web, tam asi pro vás je základní přehled toho, co je k dispozici, ať už jde o základní informace, o to mít k dispozici ty přílohy a podobně, ty dokumenty se změnami nebo nabídku podpory, která je. Ano, zmiňovala jsem už kulatý stůl, jsou tam k dispozici podcasty, které někdo z vaší školy možná ocení. Tady je KIPcast zaměřený na kybernetickou bezpečnost, tam je velké množství důležitých a zajímavých věcí. Digicast je spíš zapojení digitálních technologií do výuky. Jsou to rozhovory s učiteli, zatím tedy z pravidla základních škol nebo gymnázií. Přibudou tam určitě i zkušenosti z odborní školy. Je to spíš taková jako motivace a inspirace pro ty, kteří si třeba cestou do práce ten Digicast pustí do slucha. Webinář pro ředitele, právě se ho účastníte, budeme v tom dál pokračovat. Chystáme i nějaký workshop pro ty, které vy pověříte právě realizací těch změn, tedy ICT koordinátory, případně ŠVP koordinátory. My jsme jim začali říkat koordinátory změny, kde to, co tady s vámi řešíme, řekněme v té hodině a půl, tam budeme potom rozpracovávat, hodně to bude o tvorbě školních vzdělávacích programů. Tak jako na základkách a gymnáziích, tak tam budou webináře pro učitele a kurzy pro učitele informatiky, ale i pro rozvoj digitálních kompetencí pro učitele různých předmětů s nějakým vhledem do rozvoje digitálních kompetencí. Máme lektory, takzvané lektory pro zborovny. Je možné pozvat lektora na nějaký 4-hodinový workshop se zborovnou, případně krátký, hodina a půl se základními informacemi o tom, co změny obsahují. To chystáme i pro vás. Je možné ty informace, kdy to bude k dispozici, dostanete zase v newsletteru konzultanty ŠVP. Tady znova apeluji na to, co říkal Tomáš Řebíček na začátku. Kdokoliv z vás by byl ochoten nám pomoct, zaměstnáme ho a zaplatíme samozřejmě k tomu, aby fungoval třeba jako konzultant, který ty změny, které tady zrovna já s vámi řeším, pomáhal školám, které by se na některé věci ptali, tak uvítáme spolupráci, pomůžeme se v těch, pokud byste měli pocit, že se v některých věcech neorientujeme, pomůžeme vám se neorientujete, pomůžeme vám se zorientovat a uvítáme pomoc, protože nejlíp samozřejmě jinému řediteli pomůže zase ředitel, který lépe je schopen naskočit do té problematiky.
Kulaté stoly budou pokračovat, podcasty se zaměří i na střední odborné školy. O newsletterech už jsem mluvila. Doporučuju i pro vaše učitele, aby se podívali, co je k dispozici v základním vzdělávání a co je k dispozici v gymnaziálním vzdělávání. V tom četu už se to objevilo, že se od toho dá odrazit, nedá se to převzít určitě, ale určitě se od toho dá odrazit. Zejména ty základky určitě pomůžou se zorientovat tomu, co se děje na základních školách a co tedy dá se tím inspirovat pro vás, ale současně získáte i informaci vlastně, na co v ideálním případě, když se to povede na základní škole, na co budete navazovat. My máme na webu, to možná ukážu, web pro odborné školy, jenom co si tady dostanu. Máme tam pro vás už nabídku kurzů vzdělávání, které jsou, tady vidíte základní informace, tady máte to opatření s přílohami k dispozici, připomenutý harmonogram a tady jsou kurzy, které se hodí i pro vás, pro vaše školy, pro vaše učitele. Takže nabídka tady je, není to tak, že není vůbec nic. Procházela to Eva s kolegy, dívali se na to, jak moc to odpovídá jenom základkám, případně gymnáziím. A tady z té nabídky už možnost vybírat jen. Vidíte, že tedy to není tak, že budete rok čekat, až se pro vás něco připraví. Jasné, že vás teď nejvíc možná pálí vůbec to jako vysvětlení, zdůvodnění těch změn, od toho možná budou ty kulaté stoly taky, případně zkusíme co nejrychleji sehnat lektory pro vaše sborovny, které byste si mohli objednat, aby vašim učitelům někdo pomohl se s těmi věcmi smířit, ale tady se z toho už docela dobře dá vycházet.